Já bych chtěl poděkovat za čtvrtou G. Nás obrovský vděk patří paní učitelce Kočové, která se hrdině zhostila adopce puberťáků a s neskutečnou energií se z nás pokusila vychovat mladé, samostatné jedinice. Byť ne u všech se to povedlo. Navzdory k tomu, že jsme byli její první třída, tak doufáme, že jsme jí nezpůsobili jenom několik vrásek, ale je hodně radosti do života a mnoho zkušeností. Děkujeme. Závěrem chci poděkovat všem, co se podíleli na přípravě plesu, sponzorům, studentům a třídní učitelkám, kteří po nás připravili tento výjimečný večer. Doufáme, že si ho užijete společně s námi. Děkujeme. Tak a teď už se opravdu nemáte na co šetřit, protože je tady poslední přetančení, o které se postará kdo? O které se postará čtvrtá K! Thank you.
večera. A uvidíme tady. Uvidíme tady Terku, Lucku a Daniela. Terka vypadá jako neviňátko, ale zdání občas klame. Má melon, ne. Má ráda melony. Neodmítne drink od žádného kocourka, ale pánové pozor. No, už má frajera, no nic, tak jdeme. Lucka je zrzavá jako lištička, která se neobejde.